Vítejte u nového videa a v tomhle videu si opravíme počítač, který je takový jako, je to počítač z roku 2014 od Lynx, který doteď běžel na Windows 10, originálně na něm byly Windows 8 jedničky. Ale kvůli tomu, že na Windows 10 se celkem seká a prostě už není dobrý, na Windows 10, kvůli tomu, že teďka začnou to končit, tak jsem na něj stáhl Linux Ubuntu 24.04 LTS, který vyšlo nedávno. A funguje mnohem. Teďka pojďme se kouknout, jak se měnil disk. Takže tohle je samotný ten počítač, na který budeme instalovat Linux. Jediný, o co nám jde, je teď potřebuji právě mít tento disk za tady tento, který tam byl defaultně, VDčko, tento VD 1 TB, můžeme jít ho switchnout. Takže mám tu šroubovák, který tam bude sedět. Sedí. Z druhé strany. Takže mým teďka plánem je asi odpojit tento disk. Já velmi jednoduše tak, že prostě tu sem, tu, jo, přepojíme tento disk, jak neřeš, jo, přepojíme tento disk na tady tento, kvůli tomu, že u něj mám větší důvěru, že tam možná něco mohlo i být. Z důvodu, že ten disk jsem nedávno používal. Tak odpojíme si tu disk, tudy. Ano. Přímo tento kabel použijem, protože nejde odpojit. Jinak tady na tomhle počítači jsem měl nedávno se pokoušel udělat server s něj, ale kvůli tím lagům a nepotřebnosti, jako já bych využil server, ale ne až tak moc, jak někdy možná udělám web, jak web bude taky někdy, tak ho budu tu jako nejspíš na to používat, nebo asi to udělám přes GitHub, ale se reál povedlo na ten můj stůl, na točení, něco položit, že je tak strašně zasmí. No a ještě tu takhle věc, kterou jsem si vzpomněl. Mě to dělalo problém. Vzhledu, že to bylo na posledním slotu. Tohle není poslední slot a ještě k tomu je na něm u kabelu, když je prostě to z té horkovzdušný šmída. Já to jen tak prostě jsem plpnu sem tohle odpojím, disk máme připravený, rámka na druhém slotu svakla, tu takhle všechny stířky měly být funkční a co se tak dívám. Přední USBčka jsou zapojený.
A to můžu natočit. Takhle, co se dívám, tak takhle na blba drží kabely. Ale tu jsou JFP1. Tu je USB. Tohle je tu správně. Jo. Tohle je tu správně, kvůli tomu, že to jsou dvě přední USBčka, ale se jak na nou podívám, tyhle piny, já na ně zkusím, že mě zazoom na ty IFP jedničky. Tohle jsou tlačítka. A tlačítka by měly být zapojené. Ale co se dívám, nejsou HDD LED, Power LED a poslední z nich je nic. Tento kabel tam vlastně ani nemusí být z důvodu, že je nic. Jsou 3 takové kabely. To chci zase. Tohle jsou 3 kabely. A ty jsou úplně k něčemu. Takže až to, že týká zjistíte, že se to kablu. A tohle 2 kabelky jsou jediný, který potřebuje. Sleep switch a reset switch. To jsou fakt jediný 2, který my potřebujeme zapojit sem. Ale z důvodu, že já neznám tu kombinaci, tak jdu jej vygooglit a jak ji budu mít vygooglenou, pak se na to kouknu. Takže po rychlém kouknutí na Google jsem zjistil, že já zapojím všechny ty tlačítka. A to, že jsou Sleep Switch bude na zapínání a Restart Switch kvůli tomu, že tu jsou jenom 2 tlačítka. Právě, že tu se to blbě točí, tu jsou takhle 2 tlačítka. Tlačítko číslo 1 Power, tlačítko číslo 2 Headphone. Restart právě. No ty dvě tlačítka právě potřebuji zapojit. Jak já jsem si před asi tak 2-3 rokama, když jsem ten počítač měl doma, jsem si myslel, že tlačítko je na sluchátka. Tak já jsem ho stiskl a dostal jsem se do recovery screenu. Já jsem byl z toho úplně mimo, takže jak já si pamatuju, číslo 1 přímo sem, Power LED číslo 2, ale nepoznačený sem, HDD Light přímo sem. Že to aspoň na té obrazovce jde vidět, že tu takhle máme už zapojený kabelky a sem ještě musíme zapojit tlačítka. Sleep switch dáme přímo tu takhle sem a restart switch dáme přímo sem. A rychlá kontrola se to prezraše kontroluje. Že jak ta deska není tam úplně správně připevněná, nevím, já by, ale nechce se mi řešit další štroub. Tak. In this moment I have all these connectors.
všechny tyhle konektory mám připravený a i tyhle, tak aby kombi měl fungovat. Takže se přeneseme k zapojování monitoru, klávesnice a myši. Pojďme na to. Takže všude teď točíme a doufám, že se tentokrát už chytne. Jo! Yes! Teďka už na obrazovce vidíte boot screen Windows 10. Jo, takže špatný kábel. Nebo jsem měl blbě nastavený něco v BIOSu. To je vlastně. Já jsem tady tento počítač před nějakou dobou použil, dosáhněm 2 monitory. Kvůli tomu, že ono se je jako jeden z mých jediných počítačů 2 monitory. A jeden z nich jsem měl přes HDMIčko, mainku a druhý přes display. A to právě nefungovalo. Admin. Jaký je heslo do adminu? No, heslo do adminu. Takže se přihlásím do adminu a pak se přihlásíme do adminu, tak se vezme to trošku víc koukne. To nějak asi vypadá admin v tomhle počítači. Tu na souboru a některý ty soubory ani nepřečtu. Tu dál, protože já mám monitor odchod nevidíte. Já musím jít blíž. Plocha obrázky. A co je plocha obrázky? Tak for test. Aha. Soubory, které by tam fakt asi ani neměly být. Takže disk je vlastně čistý, my na něm se můžeme kouknout. Windows 10, jak jsem odhadoval, jak jsem říkal, je tam Windows 10, 22H2, Pročko, admin. To vše sedí, jenom na něm je product key. Já jdu extrahovat product key. Jako prý se koukne, jaký typ licence tam je. Nějak všechno, co jsem tyhle příkazy použil, máte dole v komentáři přeplutím, jako je WinWare a tady tento a extrahování klíče. Části doufal, že to bude retail. Proč retail? Z důvodu, že je to pročková verze a ten můžu používat v Windows 11. Takže já vlastně mám zdarma klíč. Takže vlastně já teďka můžu používat klíč z tohle počítače a když bude Linux na něm a můžu si ho třeba dát na nějaký počítač, pokud třeba se někdy koupím, tak budu mít zdarma klíč. Vítejte zpět. Malý USBčko. Tady tohle je malý USBčko, kterým je Ubuntu. Tady vyšlo Ubuntu, který vyšlo v točí v tohle videa.
Zapojujeme sem. Já to raději nezapoju dopředu z důvodu, že mi to vadí vepředu. Důvodu, že je to tam pomalejší a není to tak 100%. Klikám sem a vypl sem. Takže teďka klikám jenom sem a speedrunujeme dál. Yes! Jsme v BIOSu, takhle asi jak vypadá BIOS toho počítače, tu vidíme naše VDčko, tu vidíme verbatim stone and go. Teďka budeme budovat OC, že 30 stupňů celkem hezký setting. Ještě já se s vámi dívám, že všechno je správně nastavený. Security mi někdy dělalo problém F. A tudy je F7, Advanced F7. Windows 8.1 Configuration. My se Fireboty nechcem, protože tady ten počítač sice je má, ale my nemáme až tak všechno kvalitní. A co ještě hodím hardware na monitor a vše vidíte, že je úplně v pohodě. A říkám, že je v pohodě. A yes. A teďka spamujeme. Teďka se nám pustil Windows, takže jak to tak já takhle poklikám tlačítko vypnout. Se nelíbí ta kvalita, ale to asi jenom jak to bylo takhle na nekvalitě monitoru. Ano. Teďka. Pouštíme a spamujeme v 11. To je pro jednou boot. Jo. Jsme tu a nám jde o UEFI, ne. Nám jde o verbatim store and go PMP AP. Toto klikneme. Try and install Ubuntu. To vypadá zatím celkem dobře. Vidíme, jsem sám celkem vede hodit Ubuntu. Možná v budoucnosti, možná i tento měsíc, možná jsem něco jiný, pokud se mi nebude líbit, ale to by bylo třeba až v té další části toho měsíce. Třeba až k tomu, až jako ty poslední dny, protože jich to točil, tak bys má. Ja. A já mám celou dobu mikrofon tak, že nesměřuje na mě, takže špatný track mikrofon. OK, teďka vidíme tu takhle malý Ubuntu. To je asi. Co to je? Já jsem už instaloval jednou Ubuntu, ale ne tu LTS verzi. A mě se hodilo do slíku. Jedu myšku. Jedu, abych musel řešit sleep mode. Ne, jo. To furt nahrávám, takže tu je má myška. No. Jdem šilovat. Když se nám to dovolí se dostat klasicky do Ubuntu.
Plus já k tomuhle nemám připojení do internetu. Check your language. English need to check? Jo, je tu. Check. České. Další. Mně se nelíbí právě Windows kvůli bloatwareu, který tady na to počítač právě nedává. A my klikáme na Install Ubuntu. Jak tento počítač už tam vidíte v nějakých dalších videích, vymazat disk a nainstallovat Ubuntu. Já chci only Ubuntu a sem moje jméno. Takže to bude můj profil název pro váš počítač. Můj styl. Rek PC. Yeah. Já vím, je to snadné. Tu časové pásmo Olomouc. Tohle se mi strašně líbí Linux, že to je stalačka SH a taky, co mám na Linuxu rád, je Try Linux. Try Linux je, že můžete jen tak na zkoušku si vyzkoušet daný Linux. A některý ten program jako je tam taky bloatware, ale až tak moc. Visual Studio Code docela důležitý. Takže já jdu chillovat a chci doinstalovat systém, tak se uvidíme. Užijte timelapse. Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use. Can't stop it from shining through. Test. Baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Welcome back! A
Jsme zpátky, tuhle už vidíme restartovat nyní. Jo, klikl. Já se normálně sednu a už vidíte Ubuntu. Odstraňte instalační médium and press enter. Jo. Teďka to bylo správně. Oh. Co se dokázalo? No to aspoň jak vypadá, že něco se... Ne! Yes, Ubuntu! A jde to... Jde. Yes, takže... Tu takhle už máme tohle kompletovaný Ubuntu, ještě se na něj rychle kouknem. A pak se můžete těšit na zítřejší video, kde budeme na tady tohle dělat dual boot Windows Ubuntu. Vzhledu, že se to strašně seká, ale já prostě ve většině používám Windows. Možná pak někdy... Nejsem Tiny 11, najít tohle, Tiny 11 a z Tiny 11 udělám a pak tam nainstalujeme a tu už vidíme Linux. Tak kliknu hnedka to první. Takhle asi jak vypadá ten Linux. Je tu Thunderbird, takže ještě tu si něco proklikáme. Tu už takhle máme Linux, Rhythm Box a takový, jde do files a já jsem tak kouknu. Vše co tak jako já použiju. Potřebu, ale chybí mi tam jedna celkem důležitá věc, která se jmenuje internet. Takže já jdu najít nějaký box, nějaký modem, že já tu mám jeden modem. Tento, který by měl být spálený. Takže dostal jsem nápad. Ne zítra. Ne, víš, zítra. Pozítří, neboli 4.12. budeme setupovat tady tento modem. Je to celkem zajímavý. Takže tady tento počítač uvidíte přímo tu takhle, tento setup jenom nebude na stole, bude pod stolem, ale mám tu prostě setuplay komp. Celkem se to těším. Jinak chtěl video tom
tohle natáčet dneska potom, abych zítra, zítra a pozítří jako